odpočívající. Dobrý den, dámy a pánové, přijel jsem vás navštívit z Vysočiny, abych tak jak si předvedl, že i na té vesnici lidi cítějí to samé, co vy tady. Paní Procházková tady přednesla o tom, co ta církev chce, a mluvila tady i o tom novodobým inkvizitorovi panu Bendovi, který vykřikuje, že by mělo být vráceno, co bylo ukradeno. Oni totiž mají to takový snaží tím, že jsme tady žili mnoho let pod tou tíhou těch komunistů, tak komunisti se stali jakýmsi strašidlem. Jenom něco řeknou komunisti, komunisti, lidi někteří se bojí vůbec se k ním přihlásit, a jakmile něco řekne člověk na pravdu, na obranu té pravdy, tak z něj dělají komunisty. Mě označili za komunistu po tom vystoupení v té televizi a přitom jsem nikdy nebyl a byl jsem pravičák. Ale myslím si, že v současné době lidi jakéhokoliv vyznání, jakéhokoliv stranické příslušnosti, kteří se stavějí za to, aby nebyla tunelovaná zase naše republika takovým způsobem, takže je to v naprostém pořádku. A teď bych vám jen tomu tak zkrátce nastínil, jak to vůbec s tím majetkem je. Každý z vás, který máte přístup na internet, tak si to lehce najdete, je to úplně bez problémů. V roce 1919, když vznikla teda republika a ten soupis se dělal toho majetku, tak církev měla 150 tisíc hektarů lesa. V současné době požadují 181 tisíc. Kde vzali těch 31 tisíc, nevím. Dobře, začala pozemková reforma. V roce 1931 byl proveden soupis lesních pozemků. V té době církev měla už pouze 131 tisíc pozemků, které přihlásila. Dominik Duka chce tudíž o 50 tisíc hektarů víc. Ale jdeme dále. V roce 1945 na základě Benešových dekretů byly odebrány pozemky těch řádů, který kolaborovali s Němci. Řád těch německých rytířů 20 tisíc hektarů, v současné době se soudějí, ale už chtějí 28 tisíc hektarů. Potom tam bylo Vratislavské panství 30 tisíc, jak tady zmínila paní Procházková, ty 4 tisíce hektarů toho vyššího Brodu, tak to už máte 54 tisíc, tak když to odečtete, tak zbývá minimum, jo? A oni chtějí neustále víc. Je tam i taková věc, že oni sami si vlastně udělali ten soupis. To také najdete na tom internetu, že církev si udělal soupis majetku, který požaduje. Ex-ministr Besser to bez mrknutím přijal, podepsal, aniž by teda jako sledoval, kde je pravda. V roce 1947 prošlo teda vládou, tenkrát demokraticky zvolenou, které byla i poslankyně Horáková, že byla revize pozemkové reformy a bylo odebráno církvi veškeré pozemky, zůstalo jim jen 5203 hektarů, které měly být tím farám jako na obživu těch farářů. Takže pokud církev něco by chtěla, tak by mohla chtít jenom těch 5203 hektarů. Takže ten Dominik Duka je obviněn, že to chce rozkrát úplně právem, a ta naše vláda také úplně právem. Je to jenom na nás a nesmíme se nechat bejt. Ono historicky dokázáno, že žádná vláda vždycky toliko moc soudní může přidělovat restituce, teda ty budovy a ty pozemky. Žádný vlády a tak dále, jedině soud může rozhodnout. A oni musí dokázat, že to bylo jejich. A jejich to není, dokázat to nemůžou.
Možná, že jste tady mezi váma jsou někteří, kteří restituovali. Jestliže nedoložili, tak nic nedostali. Mému dědovi sebrali autobus, když jsme se o to hlásili, tak řekli, máte na to doklad, tak nedostanete nic. A oni bez dokladu, bez ničeho, chtějí spoustu věcí. Ještě mezi náma žijou pamětníci, kterých by se bylo možné se zeptat, jak by to vypadalo, když to dostane církev. Ano, oni byli dobrý hospodáři. Byli i takoví hospodáři, že lidi do toho lesa nesměli. My už jsme si zvykli, že chodíme na houby, chodíme na ryby, chodíme na jahody a tak dále. Ale dřív, a k tomu by se teď konsilovalo, za každým stromem byl hajnej ze Sukovicí, lidi mlátil a honil je z lesa. A to přece nechceme, je to naše. Sebrali to nám. Sebrali to po roce 1620 a teď to chtějí ukrát znova. Je to naše. Je jenom na nás, jak se k tomu postavíme. A já bych vás chtěl poprosit, jak Lenka říkala to číslo na těch webopkách, najděte to, okopírujte si tam to podání, podávejte to, když to nic nestojí. Ty petice, to je sice pěkný, ale když to pošlete někam, oni s tím něco budou muset dělat. Nesmíme tohleto dopustit, lidé. Já už jsem teda v důchodu, ale pro ty mladý, pro ty děti a tohleto a pro nás, teď je to naše. Ono to bude mít i jiný dosahy, jo. Tam třeba ty pozemky, dneska na tom hospodaří bývalý JZD, tak lidi tam mají obživu. Dostane to církev, okamžitě ty lidi jsou bez práce. Církev už s tím chce kšeftovat. Představitel církve, pan Štícha, už má založený 3 realitní kanceláře. Už to budou prodávat. Já jsem hajnej, jak tady bylo předneseno, tak mám kolegy na Šumavě. Tam pozemky, které jsou sousedí se Schwanzenbergem, tam už vytyčujou hranice, co bude Schwanzenbergovo. O to se jedná, proto ta topka do toho jde, ten Schwanzenberg. Protože tam je i taková nestydatost, že oni chtějí proplatit teda ty pozemky, ty peníze jsou za pozemky, které jako už neexistují, ale to bylo, ty komunisti to brali v obecním zájmu, ale to brali pozemky všech lidí, úplně všech spolků a tak dále. Takže to jsou pozemky pod dálnicema, já nevím, pod vodama přehrad, na Lipně, Římov, Orlická přehrada a tak dále. A za to my máme platit to, co je pod vodou za ty pozemky. Ono to má ještě další to. Jakmile to se zaplatí té církvi za tyhle ty pozemky, okamžitě, jak se tu Lenka zmínila, budou se ty lidi bránit a budou chtít, ale hlavně první, kdo bude podávat žalobu a bude chtít zaplatit, tak to bude pan Schwanzenberg. Ten tam nespí zbytečně. Ten tam spí za ty prachy. A tohle bychom neměli dopustit, protože je to nemravné. Sešli jsme se tady kvůli mistru Janu a mistr Jan říkal, duchovní má žít toliko z milodarů věřících. Takže ten, kdo věří, tak ať jim dává, ať z toho žijou a hotovo. My když si dneska vezmeme, kolik vlastně je věřících a tak dále, tak proč bychom je měli platit? Pro mě ta církev je něco to samé jako zahrádkáři nebo já nevím co. Je to zkrátka spolek lidí s určitým zájmem. Takže jestliže tam jdeš, tak si ho zaplať. Rozhodně si, kolik jim dáš ze svýho platu a dávej jim to a choď to. Když chodíte, já nevím, na kinologii ze psem, tak si taky figuranta platíte, nebo v zahrádkářům postřiky si taky platíte. Tak co? Proč bychom měli my platit? Neexistuje. Darmo žerouci! Teď si vemte jenom to, já si myslím, že tady je dost důchodců. Tak na naše důchody není a na tohleto peníze jsou. A když se podíváte na tom internetu, kolik bylo duchovních v roce 95 a kolik je jich nyní,
tak to jsou nesmírně nárůst. Tam bylo 2600 duchovních a teď je jich 4800. A všichni dostávají platy a jde do důchodu a vypočítávají mu to z 25 tisíc. A vy jste tady dřeli celý život a dostáváte pod 10 tisíc. Z toho se tady v té republice žít nedá. A kolik to stojí? Ty platy těch církevních stály 886 milionů a teď už je to 1,4 miliardy. Proč bychom si je měli platit my? Já ho nepotřebuji, až ho budu chtít, tak za ním půjdu a zaplatím ho. Proč by to měli platit děti naše a tak dále? Ať žijou ze svýho. Věřím, že jste všichni podepsali tady ty petice, které tam půjdou do toho parlamentu. A prosím vás, řekněte to svým známej, tohleto, nenechte to jenom na to, že jste sem přišli. Opravdu napište, jinak s tím nehnem. A je vidět, že když se do toho pár lidí dá a něco udělají, napíšou, tak se něco dělá. Kdyby si to nezačala paní spisovatelka Procházková, tak se nic nedělo a vidíte, rozjelo se to a zastavili to a nemůžou to protlačit a já věřím tomu, že to neprotlačí. 80% lidí je proti, 80% lidí chce referendum, tak by nás měli poslechnout. A musíme křičet tak, aby nás bylo slyšet. Děkuju vám.